Dobrý den, mé jméno je Veronika Šindelářová, vítám vás, diváky Auto TV, Sport a Orange TV u dalšího dílu pořadu Cvičíme s Veronikou. V dnešním díle si s námi zacvičí fotbalistka Pavlína Nepokojová a fotbalista Jakub Moravec. Ahoj, Kubo. Ahoj. Kubo, já jsem rodačka z Příbramy a ty jsi v Příbrami hrál. Jak se ti u nás líbilo? To je pravda, já jsem v Příbrami začínal vlastně, to bylo moje první angažmá v dospělém fotbale, takže já na Příbram vzpomínám rád a moc se mi tam líbilo, musím říct. Myslíš, že dnešní cvičení zvládneš? Já si myslím, že jo, doufám v to. Já doufám, že to zvládnete i vy u televizních obrazovek, protože dnešní díl Cvičíme s Veronikou může právě začít. Před námi jsou tři základní cviky na zahřátí a mobilizaci celého vašeho těla. My pojďme rovnou na ně. Výkrokem jdu do širokého dřepu, vracím zpátky, jíždě mi lehce vzad, zatím plynulejší pohyb, takže jdu do rotace, snažím se přetáčet a vrátím vždy zpátky do středu. Dobře, opět plynulejší tempo, nádech, s výdechem se vracím zpátky nahoru. Pojďme ještě poslední, 4, vrátím, 3, dobře, 2, poslední, jeden pohyb před vámi a povolte si. Přidáme na dynamice pohybu, nohy od sebe k sobě, paže do vytažení. Zase tempo si volíte podle sebe. Snažím se nevtáčet kolena. Dobře, pojďme ještě 8, 7, 6, 5, poslední 4, 3, 2 a povolte si. Poloha ve stoji rozkročném, stabilní, srovnám záda, paže vytáhnu vpřed, jdu do rotace, vrátím, výdech, vrátím, jdu do úklonu, zpět, úklon, zpět. Opět do rotace, plynulejší tempo, opět do úklonu, vrátím, výdech, nádech. Snažím se tedy rozhýbat tu vrchní část těla, výdech, a nádech. Za rukou se klidně podívejte, snažte se vyrotovat co nejdál. Naposledy ještě zopakujem. Opět úklon, vrátím, úklon a vrátím. My se vrátíme na začátek, opět cviků, jdu stranou do rotace, vrátím zpátky do stoje, snažím se zahřát tu spodní část těla, hýždí mi dozadu, zase pocitově, jak když si sedáte, takže hýždí mi vzad a zbytečně neprohýbám se bederní části páteře. Tempo si volte podle sebe, samozřejmě za chvíli přidáme. Poslední jedno opakování před vámi. A povolte si. Poskokem do stoje roznožného, opět s nožím, přidávám pohyb paží, ať zahřejete i tu část horní. Snažím se udržet tempo a nezastavovat. Ještě 8, 7, 6, 5, poslední 4, 3, 2 a povolte si. Opět stabilní poloha, nohy od sebe, víc jak šíře vašich ramen, s výdechem jdu do úklonu. Zpět, výdech, nádech. Takže opět rotace a úklon. Dobře. Ještě poslední opakování před vámi. Rotace, vrátím zpátky do středu. Poslední úklony. A povolte si. Jdeme opět. Polohou těla dolů, zaměstnáme střed těla, dlaně ramena nad sebou. Ukážu jednodušší polohu, potom přidáme samozřejmě složitější. S výdechem se snažím vytáhnout paži ke stropu, jít do rotace, vracet zpátky, dlaně pod ramena. Pokud tuto základní polohu zvládáte, můžete přidat tu polohu v plenku s oporou o špičky a odlepením kolen od země. Výdech, nádech. Ten pohyb by měl být plynulejší, s uvědoměním zpevněného středu těla. Opět výdech a nádech, vracím zpátky. Pojďme poslední 4. Už jenom 3 pohyby. Poslední 2.
Výborně. A poslední jeden. Vracíme zpátky. Před vámi opět další cvik na střed těla. Ta poloha vychází z podporu. Pohledem směřuju mezi ruce a odlepím kolena od země. Snažím se přitáhnout koleno, vytáhnout nohu do dálky a vracím zpátky. Opět přitáhnu koleno, vytáhnu do dálky a vracím zpět. Výdech, vytáhnu a vracím zpátky. Dobře, pojďme ještě chvíli. Pár opakování ještě zvládnem. Opět výdech s přitažením kolene, vytáhnu do dálky, pokládám na zem. A povolte si. Tu polohu zvýšíme, pojďme stranou, opora o kolena, dlaň a rameno v jedné úrovni. Zádu opírám o špičku, druhá noha v prodloužení těla, vytáhnu i paži. S výdechem přitáhnu koleno, loket proti sobě a opět vracím do vytažení. Výdech a nádech. Opět výdech a s nádechem se snažím vytáhnout. Pojďme ještě posledních 8, 7, dobře, 6, 5, 4 výdech, nádech, 3, výborně, poslední 2 pohyby a poslední 1. Povolím. Vystřídám stranu druhou, opět dlaň, rameno v jedné úrovni. Snažím se zpevnit, zatnout hýždě, vytáhnout nohu v prodloužení té páteře, vytažená paže. S výdechem přitáhnu loket, koleno proti sobě, s nádechem vytahuji do dálky. Opět výdech a nádech. Výdech a vytáhnu. Při tom vytažení opět dbáme na zpevněné tělo, vtažené hýždě, vtažené břicho dovnitř a neustále prodýchávám. Výborně. Před vámi ještě 4 pohyby. Vrátím. 3. Dobře. 2. A poslední 1. A povolte si. Opět základní poloha ve vzporu. Dlaně, ramena nad sebou. Pohledem směřuju mezi ruce. Nohy jdou poskokem od sebe k sobě. Snižuju polohu podporu opět od sebe k sobě a vytahuji nahoru. Od sebe k sobě, dolů, dolů, opět od sebe k sobě. Plynulejší tempo, opět pohyb mám pod kontrolou. Začím se vnímat střed těla, zatahovat ramena do zádu a pohledem směřovat mezi ruce. Ještě zvládnem naposledy opakování, nahoru, dolů. A povolte si. Před námi poslední cvik. Lehneme na záda. Vytáhneme obě dvě nohy ke stropu. Paže v týl. S výdechem vytáhnu trup, pokládám a zkusím podsadit pánev, vytáhnout nahoru. Výdech, nádech, podsaď a vrát. Opět výdech, nádech, podsadím, vrátím zpět. U toho podsazování se snažím nejít švihem, ale naopak tahem. Takže zbytečně nešvihám nohama, snažím se odlepit hýždě od země. Dobře. Pojďme, ještě zvládnete 8. Nahoru, dolů, 7. Poslední 6. Už jenom 5. 4 doby před vámi. 3. Výborně. Už jenom 2. A poslední 1 opakování. A povolím. To je pro dnešek opět vše a já se na vás budu těšit i příště.